noc, jasná, v tu dobu živí spěchají k hrobu a nešli zvíš, si hrobu blíž. Nic se má, milá, nebojíš. Ach, nebojím, že ty se mnou a dva pány nade mnou. Jak ustal málo v pospěchu, jen dobře málo oddechu. Duch slávne nohy klesají a k srdci nože bodají. Pojď a pospěš, děvčené, však brzy již tam budeme. Hosté čekají, čeká kvas a jako střela letí třas. Co to máš na té tkaničce? Co to máš na krku na té tkaničce? To křížek po mé matičce. Zahoď to zlato proklaté, má hrany ostře špičaté, bodá tebe a mě nejinak. Zahoď ho a budeš jako pták. Křížek utrhl a zahodil a byli skokem 30 mil. Tu na planě široké stojí stavení vysoké. Úzká a dlouhá okna jsou a věž se zvonem nad střechou. Hoj má panenko, tu už jsme již. Nic má panenko, nevidíš? Ach, proboha, ten kostel snad. To není kostel, to můj hrob. To je zbytov a těch křížů řád. To nejsou kříže, to můj zad. Hoj má panenko, na mě hled. Skoči vesele přes tu zeď. On nech mě jít, on nech mě tak. Diví a